Mamkatko. No to je kikne. Może też mam kartkę, nie? No nie znam. Shut up! Kurwa pierdolę. Shut up! Nie? My zaczynamy českého še. Vy musíte držet p***! Drž hubu, už jste tak desetiletý ty vole, tak drž hubu k***! Když mluví starší, tak se drží huba! Pane bože! Funny! Tak to je moc. Can you shut up? Co? Can you pojď si nahier? Co? Nerozumím. Nerozumím, bravo. Mluv česky, když už mluvíš, tak mluv česky musíš. Mluví balko, hodko, Ba. Ne, nechci se vyspinkat už děďátko. Už teď zpátky do školky, vole. I na oběd, maminka už volá, ty vole, už navařila. Darma se zma, kurva, pirdolě! Ne! Mrdy, drž hubu! Drž kom, kytkom, chatkmum! Kámo, nerozumím ti ani slovo, fakt. Kámo, šmurmenterma. Ty vole, pošli mi morzovku do prdele. Vracíš do školky, k***a. Vracíš do školky, k***a. No, jsi k***a do školky, přesně tak. Vracíš do školky, k***a. Pirdolí, idiota, tachu, paš. Do školky. Там еще так картинка трясется прикольно. Да, тут есть. Хорош. Первая ебаня матка пердали, идиота, хуяли. Ага. Что я? Снова я наперделся. Я лягу, ты ж пи***. Ty vole, běž to pouštět do školky. Drž hubo. A tam se slyšet. Shut up! A to má na repra. Chyra, rozprygl jsem se. Kaloše pěšenka, da. Už jsi domluvil, k***. A, půjď tam něco dalšího. Dělej, pusť tam něco dalšího, něco kvalitního, dělej. Pusť tam něco dalšího. Hej, můžeš držet hůru kvalitně? Idiota k***, džíbáne matka. Tyrmu šmarváre, tormurere. Kámo, víš, naspátek do školky, fakt. Kurma, purka. Tady nemáš co dělat, fakt. Blue. How old are you? Zlatá, čože zlatý cepí? Sedm. Ok, 6 years old. I think 6 let je, 6 let ne, 6 let. 7 EO. 5 možná. Kurtl. Já mám hlavu, já na to nemám. Na Kurtl mě robotuje. Kurtl mě robotuje. Yeah, we know green, but this is funny. Chci ležet. Já to budu defuzovat s 11 hardkama. Vyběh ty upy. Termo pirdolí, idiota, k***, jebana. Tvoje máma je k***a jebana. Já mu dám hlavu. Kde jsem ten dýdl? Ale bože! Green se točí. Modrý tady dělá breakdance. CSGO 20. Tady nic se nezměnilo. Krám, chod. Tohle to má. Krovina, pomňáme, fia. To je nějaká ruská básnička. Ne, to je polská. Oj, já na šor zaplynu, slyš, kol. To je ta s tou kočkou. Krovina, pomňáme, fia. Umřel. Diva. Je to čvůr! Ten nehořev jsem si užil. Ježišmarja. A čo to
takové Dumbass? Budu na celý den ven, abych to vzal. Máme Dumbass. Drajus, co to je Dumbass? Dumbass, kurpel. Dumbass, čemu máte to po? Funny, funny, funny. Funny purple, funny. Okay, kill me, dělej. Dělej, kill me, vole, dělej do prdele, nebo tě zabiju, já. A tě zabiju. You know? No, I know, I don't know. Your mom is very cool, suck dick, you know? Do you know where is your mom now? You know? Purple, do you know where is your mom now? He's under my bridge. Under my desk? Under my desk. Ты можешь рот закрыть только, босаный!